stromech. Bylo jedno semínko. Nebylo to jenom obyčejné semínko, ale bylo to semínko stromové. Zapadlo do voňavé hlíny a deštíček zahradník ho zaléval. Sluníčko ho teplými paprsky vytahovalo ze země. Chtělo, ať se semínko podívá na ten krásný svět. Semínko vystrčilo klíček a začalo se natahovat ke sluníčku. Na zemi se objevila nejdříve zelená čepička z lístků, potom slaboučké tělíčko, malý kmen, ale nožičky, kořínky ty zůstaly v hlíně. Byl to malý ustrašený stromeček, který se ve větru ohýbal a chvěl, ale rostl a rostl. Už z něho byl zelený stromek. Na jeho větvičkách se dávali ptáčkové a houpali se jako na houpačce. A stromek rostl a sílil. Vyrostl v krásný a silný strom. Na jaře se zazelenal měkoučkými lístky a po jeho větvích poskakovaly veverky. Ptáčkové v koruně stavili pro svá mláďátka hnízdečka. V létě se pod ním schovávali do stínu zvířátka i lidé. Malíř podzim mu lístky obarvil do zlatova. Strom nerostl ale sám. Vedle něho rostly jiné stromy. Byl jich celý, voňavý a kouzelný les. Každý strom byl jinačí. Jeden měl listy, druhý pichlavý kožíšek z jehličí, některý byl rovný a jiný pokroucený. Sedněte si, děti, občas pod strom a poslouchejte. Bude vám vypravovat pohádku o lese, o zvířátkách a ptáčcích, o lesních studánkách a vůni, kterou voní jenom stromový les. Dobrou noc.